Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Máme tady konec listopadu, začíná nám opravdu tuhá zima a já mám pro vás pár informací, které jsou podle mého názoru důležité a moc rád bych vám je sdělil. Pojďme na věc. Za poslední dobu se na mém kanále nabalila určitá, řekněme, sorta videí, určitá sorta komentářů a já jsem si říkal, že by bylo fajn to nějakým způsobem okomentovat z mé strany směrem k vám. Mám nějakých pár bodíků tady napsaných, které vlastně dneska budeme probírat. A budu opravdu moc rád, když se na to video podíváte, abyste třeba věděli, co ode mě můžete v následujících měsících čekat. A ne, nebudu si rád Jirku Krále, nekončím. Tak, bod číslo jedna je ten, že v sobotu ráno jsem se probudil s takovou tou typickou chlapskou rýmičkou a měl jsem velice intenzivní potřebu umřít. A tím pádem tenhle ten týden naprosto jasně říkám, že bude jako fakticky slabší. Dneska pro vás točím tohle. Na zítra pro vás budu točit bezdrátový reprák od Tribitu, který mě oslovil na spolupráci. A přiznám se, nejsem si úplně jistý, jestli tenhle týden vyjedu s koloběžkou ven, protože tenhle ten týden je hodně důležitý, protože v sobotu má syn vlastně třetí narozeniny a tím pádem ten týden se bude točit okolo nějakých příprav, protože si chceme všechno udělat sami, ať je to výzdoba, ať je to nějaký catering, že když to děláte sám, tak to asi není catering, tak je to občerstvení. Třeba tamhle za mnou je obrovský koberec, který je obestavený nábytkem, já to musím všechno sundat, abych ten koberec odvez na místo, kde bude ta oslava, mohla tam být nějaká hernička pro děti. Takže tenhle týden bude opravdu jako z mé strany vodost slabší. Takže mě to mrzí, koukejte na starší videa, když tak. Myslím si, že tam toho najdete spoustu zajímavého. Pojďme si probrat to, co v tuhle chvíli vzniká na mém kanále. Vy moc dobře víte, že primární určení kanálu je takzvaná mikroelektromobilita, to znamená elektrické koloběžky, to je ten úplně jako to gro. To hlavní, potom tam máme nějaká elektrokola, jedno za mnou dokonce stojí. Měli jsme tam i nějaké elektroskútry, máme a asi budeme mít. Teď vlastně v garáži dva mi stojí elektrická motorka od Tomáše z Boskovic, takže tak nějak to je asi jako ten hlavní primární účel toho kanálu, že jo? A díky tomu vlastně mě i sledujete, za což já jsem osobně strašně moc vděčnej a jsem moc rád, že jsem opět našel díru v trhu, stejně jako s druhým kanálem před x lety, nebo díru na trhu spíš než v trhu. Ale určitě jste si všimli, že v poslední době se objevují videa s Bluetooth repráky, se sluchátky, teď jsme tam měli dokonce jedno auto, že jo, zase od Bavoráku, který nám v tuhle chvíli zase stojí před barákem. A není to vyloženě o tom, že by můj kanál se měnil na něco jiného, ale já mám třeba Instagram, který má nějakých asi 10 000 sledujících a jsem tam si toho všimne nějaká firma a nabídne mi, že mi pošle nějaký produkt, jako je třeba ten reprák od Tribitu, respektive poslali mi dva. A z mé strany já jsem za to opravdu hodně vděčný a hodně rád a proto se jim snažím nabídnout i nějaké jakoby zadosti učení nebo jako poděkování i to, že natočím video recenzi, tím pádem, že i zvednu dosah vlastně té informace o tom repráku třeba, jo, nebo o těch sluchátkách a tak dále. To samé, jak jsem měl ta sluchátka od Sony centra, tak prostě oni mi jenom napsali, chcete to otestovat, neřekli mi, že za to musím dělat reelsko, fotku, video, nic po mně nechtěli, jenom ať to vyzkouším. Očekávali samozřejmě, že asi vytvořím nějaký content třeba na ten Instagram, nebo nějakou, něco vytvořím, nějakou fotku. Ale já jsem za to osobně jako moc vděčný, protože to, že něco dostanete zadarmo, ať už to dostanete, nebo vám to někdo půjčí zadarmo, je nesmírně úžasná věc a neděje se to samozřejmě moc často, že jo? A proto se rád těm lidem odvděčím. Proto vytvořím video se sluchátkama a tak dále. Tím pádem neberte to tak, že já jako utíkám od toho svýho, ale dělám i něco navíc. Je to asi jako o tom, že většina z nás třeba doma vaří českou kuchyni, ať už ve formě vyladěných guláčů, gulášů svíčkových a tak dále, nebo kuře z broskví. A občas si doma uděláte prostě třeba Čínu, občas uděláte Indii, že? Nebo občas uděláte Itálii. Není to o tom, že byste začali s jiný jídlo, jen prostě rádi někam trošičku odskočíte. Protože se to třeba nabídne. Jo, takže k tomu asi tolik. Druhou věcí, se kterou to má souvislost, je samozřejmě to období. V tuto chvíli přichází zima a i od prodejců samotných zní, že ačkoliv třeba mají nějaké stroje, tak si přejí je spíše natočit až na jaře. Protože si naprosto objektivně uvědomují, že sezóna koloběžek nám reálně pomalu končí. A tak to je. Já vím, že spoustu z nás, včetně mě, jezdíme i v zimě, protože se prostě umíme oblec, že jo? A není špatného počasí, je špatného oblečení, jak se říká. Ale zkrátka jednoduše, ti hlavní lidé pro ty firmy, které mi vlastně posílají koloběžku, jsou ti, co ty koloběžku budou kupovat. A v zimě úplně moc lidí koloběžky bohužel nekupuje, že jo? Logicky, je to naprosto logický i od spousty vlastně
prodejcům mi přišlo, že oni vyloženě jako nemají úplně jako vánoční sezónu, oni mají spíš jako sezónu na jaře, takže ze jejich strany to naprosto chápu. To samý vlastně většina čínských firm, které jsem obepsal, které se mnou spolupracují, ať už v menší či větší míře, tak mi napsali, že vlastně jejich jakoby influencing jako focus je v tuhle chvíli až jako na jaro, nebo že teď prostě na podzim jakoby se na to nechtějí zaměřovat. Takže to je věc, kterou bohužel je nutné pochopit. Samozřejmě další věcí je to, že tvorbu mých videí intenzivně ovlivňuje počasí, a když 14 dní v kuse tady prostě jednu všech čije, tak bohužel 14 dní v kuse prostě nemám venku co a jak točit. Ještě je to navíc ovlivněné tím, jak jakoby máme s manželkou, já tomu říkám v úzovkách, jo, střídavka, že prostě oba chodíme do práce, to znamená střídáme se doma u kluka, zároveň nechci být po nocích v práci a tak dále. Takže tak. Potom tady mám zase věc, jo, takový ten bod, který už jsem jako říkal. To, co já vlastně od svých partnerů dostanu, tak to pro vás natočím. Není to o tom, že bych schválně psal, hele, posílejte mi jenom ty slabý, levný, obyčejný koloběžky. Nebo posílejte mi jenom ty ultra drahý. Takhle to vůbec není. Je to úplně naprosto jednoduchý. Navíc tím, jak já jsem malý influencer, tak já si nemůžu vybírat. Jasně, když máte nějakýho, nevím, VR techa nebo Geekboye, který dělá prostě mobily, tak de facto on napíše, já nevím, řeknu do mobil pohotovosti nebo do CZCčka, teď už teda neexistuje, že nehle, chtěl bych otestovat i ten nový Xiaomi, jo? A oni mu ho pošlou, chci otestovat iPhone, bum, pošlou, chci otestovat, nevím, TCLko, televizi, bum, pošlou mu to, protože má obrovitánský dosahy a já nemůžu teď napsat prostě do Datartu nebo do Planea, to jsou zástupci Senkoru, že jo, pošlete mi vaši Senkor koloběžku. Už jsem napsal. Myslíte si, že odepsali? Kdyby mě aspoň poslali do prdele, byl bych za to jako fakt vděčný, ale podle mě to skončilo takový tom klasickým, když píšete nějaký pěkný holce. Přečte, no. Takže tak jo. Tím pádem navazuju zase na jeden komentář pána, který mi ho už psal asi tisíckrát, že no, ty točíš samý sračky, když to jako zjednoduším, ty točíš samý sračky, máš tady dvě super čínský koloběžky. Jednu z nich už jsem teda točil, NVY600, takže to už tam nepíše, ale ty tam píše tu druhou. A já ti to zopakuju, bráško, já prostě za prvé si tu koloběžku nebudu kupovat. Nezlob se na mě, nemůžu financovat 20 tisíc na koloběžku, která se na sebe neviděla. Nedávalo by to pak smysl. Já neříkám, že na to nemám jakoby ty peníze, že bych jako je neměl. Ano, můžu je dát, ale budou to vyhozený peníze. Jo, radši jsem si za teďkon koupil letenky a ubytování a lístky na Linkin Park do Londýna na příští rok. Sorry, je to moje priorita. Spíš ten život, než tohle. Jo, takže to, co mám, tak to točím. To, co nemám, to netočím. To tak prostě je. Proto pravděpodobně to nevidím v nějakým velkým, že bych točil třeba Xiaomi. Budu točit Nineboty a Segway, protože s nima spolupracuju a je to naprosto skvělý. Budu točit offsety, budu točit, nevím, Kabučka, budu točit, teď mi vypadl ten Teverany, ale třeba Senkor, nasrat Ecovil, nasrat. Ecovil mi naposledy napsali, že prodávají roušky, že na tohle dostane mají čas, pak už jsem neměl nutkání s nima komunikovat. Takže asi tak. Jo, a jsou firmy, které třeba měly nutkání, jako třeba Ecovehicle, jo, jo, to bude bomba, ale nikdy jsme se na něčem nemluvili. A říkám si, jakoby, já to jako nechci táhnout, je to nebaví ten táhnout. Jo, když máme nějaký vztah, tak na něm musí pracovat prostě oba dva. Takže tak, co taky body, já se teď jako vyliju srdíčko. Vy se teď jako vlastně, jakoby, teď budu mít třeba tisíc chledovnic, jako teď jako tisíc psychologů, co si mě vyslechnou, pokejvou a pak mi napíšte do komentáře, že jsem debil. A já s ním dneska trošku divně, jak mám zahalněný krk, pořád se z toho nemůžu úplně vylízat. Někdo mi psal teď pod nějaké video, jedno z posledních, které zase bylo, to bylo možná s tou autokamerou, ty záběry, že o tomhle ten, kvůli tomu, kde ten kanál založený nebyl. Máš pravdu, bráško, tenhle kanál ale nebyl založený ani kvůli koloběžkám. Zkus se podívat na úplně nejstarší videa, kde jsou videa, mám pocit, že jedno z prvních videí je recenze na chytrý hodinky, pak na druhý chytrý hodinky a pak na tablet. Nemám tady tablet, abych to ukázal. Jo, takže můj tenhle ten kanál byl založený ve svým podstatě nejdřív, se jmenoval Get Talk s Karotkou a byl paradoxně zaměřený na věci, jako jsou Bluetooth repráky, tablety, chytrý hodinky a tak dále. Jen to se moc nechytlo, neměl jsem na to zdroje, koloběžky se chytly, tak jsem to trošku přetransformoval. Tak, každopádně, já naprosto rozumím tomu, že pokud vás zajímá jakoby čistě koloběžkový content a nezajímají vás Bluetooth repráky, sluchátka, chytrý hodinky, autokamery, tak na ta videa nekoukáte. Já tomu plně rozumím, já se taky nedívám na obsah, který mě nezajímá. Jo, miluju třeba Mikýřův průvodce internetem nebo úžasný průvodce internetem. Úžasná věc, ale teďko jak má nějakou tu televizní show, což je jako parodie na parodie, tak se mi vůbec nebaví, tak se na to prostě jako nedívám. Mám rád toho tvůrce a nedívám se na ten obsah, protože mě nezajímá. Já samozřejmě moc dobře na těch i číslech vidím, že vás ten obsah tolik nezajímá, ale já jsem takový, že rád ta videa vydávám. Rád se těším, nebo těším se na to, až se budu číst vaše komentáře. Takže já radši, když to jinak nejde, natočím něco, co není úplně primárně pro tenhle ten kanál učený,
a vydám to, aby se na to 800 lidí podívalo, než abych nevydával nic. Beru to tak, že já když natočím Bluetooth reprák a podívá se na to 800 lidí, tak uspokojím 800 lidí a ty ostatní si můžu říct, já jsem teď naštvaný, on natočil něco jiného než koloběžku. To chápu, ale jednotný by pořád naštvaný? Není, ne? Vyprdněte se na to, vyprdněte se na zlobu, bude vám mnohem líp. To bylo filozofický jak svině. Každopádně chtěl jsem říct, že pointou tady toho dlouhého slovosledu souvědí mělo být to, že jsem moc rád za vaši přízeň, i když se díváte i na ta ostatní videa. Opravdu moc. Tak, jiná otázka na vás, jestli byste chtěli více streamů. Přiznám se, že streamy jsou pro mě osobně trošičku psychicky náročný nebo jako unavující, protože nemám rád takový to, když se lidi ptají na věci, na které vám odpoví Google během 15 vteřin a AI během 2 vteřin. Je to trošičku unavující, jako když mi někdo píše, jaký má tato koloběžka maximálku. Je to v technických parametrech. Jo, samozřejmě, kdyby se tady, hele, kolik si na té koloběžce jel nejvíc? Já bych to chvíli stejně nevěděl, odkázal bych tě vlastně na, nebo odkázal bych vás na video s tou koloběžkou. Jo, ty streamy samotný mají být spíše o nějakým, řekněme, takovým jako nezávazným pokecu se tvůrcem, který ho sledujete kvůli koloběžkám, ale chcete si s ním pokecat třeba o tom, jaký pije pivo a podobně. Jo, takže tady tím směrem, pokud byste o ty streamy měli zájem, tak je pro vás budu moc rád dělat. Není problém je dělat i ve všední dny odpoledne, nebo večer, teda o víkendu večer, přiznám se, na to nejsem úplně moc nahypovaný, ale jako pokud bude hodně lidí, kdo by tam rádo přišlo, tak není problém tam jako nějakým způsobem směřovat. No a poslední věcí, o které jsem chtěl mluvit, je to, že pokud mi někdo, čínská firma, posílá koloběžku či kolo na otestování, tak mi to kolo zůstává většinou, nebo mám ho za nějaký lepší podmínek, co vy víte. A tady ta zařízení já velice často prodávám. Za mnou je teda teď to poslední kolo od Engvi, ta malá skládačka, ta je na prodej, Engvi Y600 koloběžka je na prodej. Nechám vám to jako fakticky za jako směšný ceny, tu koloběžku nechám třeba za 5, to kolo taky za 5. Mám tam potom od, jak ono se to jmenuje, Runtrider, takový velký kolo, neodpružený, vlastně legální EU kolo, to bych vám taky nechal za 5 000. Takže pokud byste něco chtěli, i třeba z videí, tak mi neváhejte napsat e-mail, máte ho přímo v informacích o kanále. No a to je všechno. Takže já vám chci popřát krásný zbytek pondělí. Vidím tomu škvírkou v žaluzi za foťákem, že venku dneska docela hezké počasí. O to víc mě štve, že mám fakt jako nepříjemnou rýmu a začínám ztrácet dech. Zítra se teda těšte na Tribita Stormboxer 2. Tohle myslím si jako hodně zajímavý reprák, a to především v tom, jak je malej, lehkej a hezky hraje. Tak se mějte, čekám na vaše komenty, na všechno, napište mi komentář na všechno. A zase příště. Čágo. Oh,